Nazdar, nazdar, vážení přátelé, vítejte u dalšího dílu z mojí Ultimate Pack série. Myslím, že je to 34. díl, nevím, nejsem si jistý. Zdraví vás Smoke Dealer a dneska já už jsem teda dodělal tu quarry, protože jak jsem si čet v komentářích, vy jste mi poradili, že dovnitř mám dát lávu, takže jsem tam nalil lávu a heat capacity se nám zvedlo na 1520, což je dost pro to titanium, aby se vypálilo. Ale jelikož jsem neměl doma dobrý podmínky na natáčení, tak jsem to udělal offscreen, ale ve skutečnosti jsem fakt vyrobil jenom tu drillku a už dal dohromady ten recept na quarry. Protože když už máte tu drillku, tak pak už je ten recept jakoby standardní a toho craftění minulý díl už bylo dost. Takže jsem to zprásknul takhle offline, offscreen, ale už mám tu quarry. Jinak tu pec jsem teda neměnil, jsem ty bloky, nechal jsem tam ty basic, vy jste mi dobře poradili. Já právě jsem tadyhleto nikdy nedělal, nikdy předtím. Pro mě je to tak jakoby velká novinka. Takže je dobře, že jsou tam prostě lidi, kteří se ozvou a vysvětlí to i mě. Takže těm bych chtěl moc poděkovat, že se takhle o sebe navzájem staráme. A dneska se vrhneme do toho, co já tady schovávám už pár dílů. Jo, jinak já jsem byl teďko o víkendu v Praze na takovém soustředění, když tomu tak řeknu, a hrál jsem si u toho Minecraft, takže jsem si obehnal takhle živým plotem ten svůj pozemek trošku, chtěl jsem to tady ještě osvětlit, na to nezbyl čas, bohužel. Ale já tady před váma schovávám už nějakou dobu tadyhle tu studnu, když tak tomu budeme říkat. Já už to tady schovávám před váma dost dlouho, ale dneska je konečně čas si odhalit to, co to bude a k čemu to bude, na co to použijem. Takže když spadneme tadyhle do studny, získáme tadyhle prázdnou místnost, která je přesně vyměřená na takový veliký generátor. Ty, co se koukají na Koutky demence, nebo na nějaký ten livestream, co jsme měli teďka nedávno. No, na Koutky demence, na sobotní Koutky demence. Tak tam jsem streamoval, co tadyhle v té místnosti bude. A takže někteří už možná víte, co tady bude, ale já vám to asi ještě ukážu ve svý druhý creative mapě. Jinak není cesty zpět bez toho, bez power armoru. S power armorem je to v pohodě, ale bez power armoru se to musí projít. Tudy to mám taky důmyslně vyřešený. Aby se neřeklo, že jsem na něco zapomněl. Tak tady je taková ta moje hlavní štola, do který jsem chodil těžit kdysi. A jsme zase zpátky, tady je to jako nenápadně schovaný v křoví. Ale trošťáku! Hej, ještě voraz. Musíme vyrobit gravity gunu. Jo, to musím. Jinak takhle jsem si obehnal trošičku ten pozemek tím živým plotem, je jako jasně, že to není dokonalý a mě šlo jenom o ten jakoby design, aby to tady nějak vypadalo. Takže já vám teď ukážu, co se teda chystám spáchat v tomto. Co se teda chystám spáchat tam dole, abyste tak jako viděli, o co půjde. Takže tohle je ono. Tadyhle ta konstrukce, co je tadyhle. Tohle si nevšímejte, to bude trošičku jinačí. Jde o tadyhle co. Vlastně i s těma cisternama vzadu. Budu stavět takovýhle generátor, jsem si navrhl. Je to 4x8 combustion engineů, který jsou napájený biofuelem, který je mimochodem uskladněný tadyhle v tom multitanku. A z druhé strany tam přivádím vodu. Důvod, proč jsem to stavil tadyhle v tom kreativu, protože já jsem potřeboval vyzkoušet, jakou spotřebu vody to má. Pokud nechápete zatím, co jsou tadyhle ty bloky okolo, nebo co to vůbec ten multitank je, tak to neřešte, já to vysvětlím, až to budu stavět. Ale potřeboval jsem udělat nějaký stabilní zdroj vody, který uchladí ty combustion engine. A přišel jsem na to, že musím tam mít prostě 5 tadyhle z těch vodních zdrojů, aby napájeli ten multitank. A musím mít 3 vývody, aby to stihlo prostě napájet ty combustion engine. Tohle je nejmenší jakoby možný zapojení, co se mi podařilo vyrobit. Co se mi podařilo poskládat. A tady už bude standardní výstup, který mi tam povede do té studny. Tam jste mohli vidět, si mohli všimnout ty díry. A jinak vlastně tady už asi není nic extra, co bych ukázal. Jenomže si budeme vyrábět tyhle ty bioreaktory. Do toho, když narvete nějakou, já nevím, na tom zkusím lupnout. Sapling, ještě vezmeme nějaký random, jo, aha, já nemám cheat mod.
Přepneme na cheat mod. Ne, nepřepneme. Jak přepnu na cheat mod? Ečko. Já nechci tohle! No to je jedno teďko, teď bych to vážně asi neřešil. Jo, options, recipe mode, cheat mode. Tak dáme tam nějaký ty saplingy. A ono to strašně rychle předělává saplingy na, na biofuel. Je to teda dost, fakt je to jako dost výkonný. A jakmile se naplní ty, jakmile se naplní ty combustion enginey, tak je to prostě, já nevím, nekonečný zdroj. A jestli jste si všimli, tak já mám v okolí toho domu, tam pěstuju takový ty velký stromy, který kácím na to pěkné dřevo. A kácí mi to želvy, který jsou téměř bezúdržbový. A čekat, já už se přepnu teda zpátky do tamtoho světa. Ať tady se potom zbytečně nezdržujem. Aspoň ukážu ty želvy. Tak, tadyhle ty velký stromy, jak tady pěstuju, a ty želvy, které je kácí, tak si můžete všimnout, tak dřeva je z toho dost, to je z těch starých stromů, ale je z toho taky dost saplingů. A ta želva jich prostě nikdy nepoužije tolik, vždycky potřebuje tak 4. A no, začalo nám pršet, to je úplně výborný. Já nechci, a tak jo, tak já vypnu ten déšť, protože ono stejně jako o nic nejde. Jenom vám to šumí ve sluchátkách. A to bych nerad. Takže, ale vypni se, děkuju. Tak, kde jsem skončil, jo, u těch želv. Když teda skácí ten strom, tak tam popadá strašné množství saplingů a ty saplingy bychom mohli úplně v pohodě předělávat na ten biofuel. Mně to přijde teda jako docela dost dobrý nápad, pak to ještě nějak zautomatizovat a takové podobné věci. A bylo by to úplně dokonalý. 58 saplingů. No jako ty saplingy fakt nejsou problém. Předělávat to na biofuel bude taková pěkná myšlenka. A to všechno se bude dít tady dole, jakoby v podzemí, v téhle studni. Tady budu mít ty tanky vzadu takhle schované. Já myslím, že už jsem to naměřoval přesně, že by tadyhle ta místnost měla být jako je hotová. Vyzdobená teda není, já ji asi zdobit nebudu, a tady moc často taky nebudu. Ale budeme teďko se hodně koncentrovat na tohle. A mimochodem budeme potřebovat 32 combustion engineů, což taky asi bude trošičku nám hrábne do rozpočtu. Ale nejdůležitější na tom je, že my budeme potom tu energii z toho odsávat bezdrátově a bezdrátově ji distribuovat, kam budeme potřebovat. Pomocí energy tesseractu a tím vlastně si zajistíme energii kdekoliv, kdykoliv. A jako nejdůležitější část, že budeme moct napájet konečně tu quarry. A tu quarry potom pomocí item tesseractu budeme z ní čerpat, nebo možná pomocí ender chestky, ještě nevím, ale to je jako víceméně v zásadě už jedno. Si sem budeme čerpat ty suroviny a oni se budou třídit. Později teda ještě dodělám, aby se automaticky přepalovaly oréčka a takové věci. No, tak jsem se tady teďko krásně zakecal, nevím, 5 minut o tom, jaký bude, co mám v plánu. Doufám, že jsem vás teda moc nevyděsil, ale aspoň víte, že mám plán nějaký. Tak já se tady uklidím bordel, i když mohl bych si vylepšit ještě ty čestky. Co to je za čestku? Tohle by měla být silver, já ji nechci rozbíjet, že jo? Tam se dalo nějak nastavit, že když jsem na něco to, když jsem na něco najel. Item ID is shown hidden auto. What? Jo. No dobře, nebudu se v tom hrabat moc. Jo, jo. Dobrý. Tak jo, tak na to nebudu moc šahat, radši. Nevím, já jsem chtěl na to najet, a ono by mi to ukazovalo, co to je, ale tohle to vypadá na silver, protože iron chestka bude asi menší. Tak zkusíme silver to gold upgrade. Silver to gold. Jo. Silver, glass a zlato. To bude zase kráftění. No, no, ale je to Minecraft. Už prostě to slovíčko craft tam je. Takže, to by bylo. Sklo máme tady, samozřejmě vždycky úplně jinde. Tak, a dva silvery. Silver, dva. On toho stříbra docela dost, koukám. Vůbec není špatný. Wow. Wow. Jinak dneska jsem měl zkoušku z uživatelských rozhraní, tak to snad dopadlo dobře. Tuhle tu středu, 26. mám zkoušku z počítačové techniky a v pátek mám zkoušku
z fyziky, takže mi držte palce, protože to bude masakr. Já se na to jako nějak moc necítím. Ale snad to dobře dopadne. Děkuju všem, co jste si na mě vzpomněli v komentářích. Asi mě to zachránilo. Tak, a my další sklo už nemáme, co? Byla škoda. Byla škoda. Jo, máme sklo, dobrý. Dobrý, myslel jsem na všechno, tak si zatím dáme vyrábět další. Tak, šup tam s tím. A tadyhle dáme vyrobit ještě ten upgrade na diamond čestky. Jinak potom se pustím ještě do nějakého Applied Energetics. To tam někdo furt psal do komentářů, ať jestli to budu dělat, tak já jsem si nejdřív říkal, že jakože ne, ale... Nakonec jsem na to koukal a ono je to docela pěkný. A hlavně by to stálo za zmínku. Tak, ježišmarja, proč mi to vždycky dá tolikrát? Mám nastavenou blbě myš na dvojklik nebo co? No, kdybych měl dvojklik, tak mi to nedá pět, že jo, lichý počet. No. To je buřtík. Tak. No je krása, teď se tam toho vejde. Takže já tam naházím to, co nepotřebuju. Bloky, tohle, mozek, dráty, bum, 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 pickaxe, no ježišmarja, mám věcí, které nepotřebuju. Klíček si nechám. Ten se vždycky hodí. Linking book, na co mám sebou? Já jsem někam chtěl jít, já jsem chtěl už položit tu kvory, ale zjistil jsem, že ji nemám jak napájet. No, dobrý, tak teď budeme potřebovat... Combustion, začneme výrobou těch combustion engineů. A na to budeme potřebovat iron gear. Iron gear, no tyjo. Když potřebujeme 2 na 1 engine a potřebujeme 32 engineů, tak potřebujeme 64 iron gearů. Jeden iron gear bere 4 železa. 400 taky železa jenom na ty, na geary. Jo, dobrý, tak jo, 32 pístů. A tak já bych se mohl pomaloučku rozloučit se vším svým železem. vezmu si nějaký volnější, třeba tady. A vyrobíme si ozubený kolečka. Budeme potřebovat teda tak ozubených koleček a koukám, že na to nemám ani sticky tady připravený. Bum, bum, bum. No, to nebude stačit. To nebude stačit. A mně dochází dřevo, tak počkat, neděláme tadyhle z tohohle hnusného. Ono není tak hnusný, ale jo! Ne, teď jsem si předělal břízičku. Jsem nechtěl. Tak. Budeme mít 64 koleček. Já vím, že to šlo udělat jednodušeji, ale mi to nevysvětlíte. Tak. Nějaký kolečka navíc nám zbyly, to nevadí, zase. Tady bych s tím tak nečachroval. 400 cobblestoneů. Jo, jasně, já vím, že to jde takhle a ty tam narvat jedno kolečko a bum a má to stejný účinek. Ale, no. Tam bum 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 bum. A ještě 64, ježišmarja, to železo jak zmizelo. A to jsem si zase zvolil náročnou krávovinu. Ach jo. No. Nic, to nevadí. Tak, co budeme potřebovat dál? Ještě budeme potřebovat 64x3. Ne, 32x3. Což je stack a půl železa. No, vlastně ještě, takže krát 4, takže dva staky železa ještě. Dva staky železa. Z toho jeden stack padne na písty. Takže bum bum bum. Jeden z tak padne na písty. Ještě vezmu ten cobblestone. A redstone. Ach jo, já tak nemám rád, když prostě... what the fuck? To je 16 pístů, co jsem spočítal špatně, tak mi uchod... Jo, cobblestone, já jsem to nedal, ten druhý stack. Jasně. To uděláme. Tak 31, 32 pístů, výborně. Písty by byly. Tak takhle si vezmeme tohle železo, co nám zbylo. Zbylo v uvozovkách. Raz, dva, tři.
Tak, prásk. Píst. Teď budeme potřebovat to sklo. Hop. Ty gíry. Tak, máme combustion enginey. 32 combustion engineů. ne, mě strašně líto toho železa. Ale já si to pak předělám pomocí v té pigmentské farmě. Nevím, jestli už spravili. Ono se vlastně, on nebyl žádný update, takže asi nemohli spravit nějak ten minimum stone. Ale pomocí toho minimum stoneu potom doděláme to všechno, co budeme potřebovat. Tak, podíváme se, jak se vyrábí ten bio, ne sludge boiler. Já jsem nosil boj, aha. Bioreaktor tady. Budeme potřebovat factory machine block. Ze stoneu a z plastic sheetů. Ty plastic sheety budeme muset dělat, taky jsem koukal, že jich tam hodně. A to je, když vypálíme rubber. Když ho vypálíme v powered furnace. Už jako to je rubber, anebo tadyhle ten rubber bar. Který se dělá z takových z těch divných stromů. Si myslím, že ho tady někde máme. Ty kapky toho rubber baru. teda baru, ale... já si rád hraju s těma slovíčkama. Mám taky blbý pocit, že ne. To je jedno. Není žádný problém vylítnout ven. A je to přesně tadyhle ten strom. Když ho takhle zmrzkáte, tak už vidíte, že mi ty kapky tam nějaký, že už ty kapky nějaký dostávám. Teď jsem si tady udělal takhle díru, ale já to nějak spravím. To zase není nějaký problém a spravím až offscreen. Prásk, dáme si vypálit tohle. Starý já, gravel. Jo, mi se udělalo další sklo, výborně, výborně. Tak, už se nám tady dělají rubber bary. Ještě vylítnu ven, protože tohle to asi stačit nebude. Z těch stromů to jako normálně padá, když je takhle kácíte a ty stromy rostou téměř všude, jo, tady zrovna dva. A rostou úplně ve všech biomech, jsou fakt jakože nezávislí na biomu, nebo aspoň se mi, nebo jakože v džungli nerostou, teda v poušti nerostou jasně, ale našel jsem to ve sněžném biomu, prostě ve všech takových těch obyčejných biomech jsem to našel. Roste to úplně všude, ono to poznáte podle toho, že to má takovou strašně světle zelenou korunu. Tak, 17 kousků, to by mělo stačit, já neumím počítat, takže, nebo nechce se mi, no, ani neumím, ale s tím budeme to muset nějak zvládnout. Tak, ten rubber máme, tak ho dáme teďko drtit. A z toho dostaneme, čekat, já jsem to asi blbě pochopil. Bioreaktor, tohle to získáme z raw plastic a raw plastic. No, normálně vysmeltíme. V powered furnace, jo, vysmeltíme, nevydrtíme. Tak, boom. Ani nevím, abych se mohl kouknout, kolik jich budeme potřebovat. Jeden bioreaktor bude stačit, když vyrobíme cukr, fermented spider a slime ball, jo. Slime ball bych měl mít. Pocit. Jo, yeah, my nemáme slime ball. Počkat, tak se koukneme, jestli se dá vyrobit. Nějaký, prosím vás, inteligentní. Jo, nedá. Ale tak to není problém najít nějakýho slima, že jo. V tom bych zase takovou jakoby vědu neviděl. Dáme si to tady pálit, doletíme pro nějakého slima, už by se mělo co nevidět stmívat. Tak. Šup. Tak poslední. Výborně, dáme to tam zase pálit. A vlítneme někam pro nějakého slima. Mám takový pocit, že tady někde poblíž byla bažina. Ale... nic nemůžu zaručit. Prohlídneme si to tady pořádně. Jo, jinak vidíte, jsem v... Co to je za biom? Nějaký no, břízový les. A normálně tady máte ty rubber stromy. Já si teda s dovolením ještě nějaký ten rubber z nich kučím, protože z toho factorization jsou tam jako pěkný věci. Už se takhle o to malinko opíráme. Oni v tom factorization tam jsou fakt jako docela dobrý vychytávky. Kdo mi nerozumí, o čem teďko mluvím, tak ten bioreaktor, tak ten je z modu factorization. Tam je toho hodně, tam je i třeba mašinka, která za vás chytá ryby a pásy, pásová výroba, prostě taková ta klasika, no. Taková ta klasika, co už by měl mít každý technický mod. Není to teda moc populární, nevím proč.
Mně se ten mod docela líbí. A jak se dívám, tak se dívám, tak tady nevidím ten to hento, hentě oné. Slimy. Co je tohle to za biom, tak nějaký divný. Smrdlavý. Tak to by bylo ale moc fajn, kdybych našel třeba swamp. Je, zmrzlej biom. O, sopka. Tady jsem ještě asi ani nikdy nebyl, jo, tohle to by mělo být neodhalený, to se generuje teď čerstvě. No, jsou tady hnědý ovečky, to je super. Nebo si nepamatuju, že bych tady kdy byl. Je. Bych měl možná tam dole v těch dírách, tam by už mohly nějaký slimové být. Tak se tam dojdu podívat. Vlítnem domů. Přejte mi hodně štěstí. Vlítnem jen tak na rychlovku, na otočku. Ale já doufám, že se vám teda líbí ten můj nápad, co budu dělat. Doufám, že vám to třeba nějak nevadí, nebo něco. Třeba jestli vás neštve, že to dělám jinak, nebo tak. Když tak si napište, jak bych to měl dělat, nebo co by vás třeba zajímalo dál. Ale teďko je primárním, by strašně důležitý udělat... Pode mnou je slime právě. Teď je strašně důležitý udělat tu energii pro tu kvory. Tady mnou by měl být slime, já ho nevidím. Jo, hele, já tady mám vlastně nahoře tady nějaký místnosti. Já vidím totiž na minimapce. Je wise. Tak, hele, to byly dva slime boly, myslím, že mi spadly dolů. Nebo ne? Podívám se do baťušku, mám dva slime boly. Což je perfektní, já ještě zabiju teda, když už tady toho slima máme. Tak jo, tak si takhle pozbíráme ty blbůstky. Čekám, by tady ještě někde? Slyším fapat jednoho. Jo. No, tak nic, beru roha. Ale kudy teďko, že jo? Tudy. Ne. Jo. Tak tudy? Ne. Já jsem se ztratil ve vlastním dole. To jsem ale odsaz. Tudy. Ne, taky ne. Počkat, jo. Dobrý, v pořádku. Už jsem se našel. Tak budeme muset vyrobit fermented spider eye. Což by neměl být problém, nějaký spider eye mám. A co nevidět by měla být noc, takže kdyby třeba chybělo, tak můžeme dodělat. Na 24 tadyhle z tý krávoviny. Tak začneme dělat ten... To si děláš srandu, že já mám... Jo, já tady mám 31 slime bolů a lítám tady kvůli tomu po celém... Facepalm. No, dobrý. Jo, dobrý. Fajn, dobrý, to jsem to krásně vymyslel, tak se můžete chytnout za palici taky stejně jako já, to jsem to za kreténa. Vždycky si, no, projděte si vždycky crafting ty project table, jestli jste tam nenechali to, co potřebujete. Houba, voko, sugar. Houba, voko, sugar. Houbu máme. Nemáme. Máme, musíme mít. Houba. Kde je houba? Ty vole. No, tak teď půjdeme na houbu a zjistíme, že ji mám někde doma. Se ještě jednou podívám. Mushroom. Ne. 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 Jdeme na houbu. Se prostě může stát jenom mně. Tady si houby neporostou. Hledáme hnědou houbu. Ona se dala vykrátit z červený houby, ale to je nám houby platný. Dýně. Dýně nemám. Tak jednu si vezmu. Jen tak, aby se neřeklo, že jsem jí tu nechal. Ono totiž v tom bioreaktoru se dá topit i semínkama, nejenom saplingama, dá se tam topit i boldmealem. A čím víc jakoby druhů vy tam narvete, tak tím to máte efektivnější. Proto je dobrý kombinovat jakoby víc zdrojů. Tak mě ještě napadlo, kromě té automatické farmy na
na tu blbost, jak se to jmenuje, sakra zase, mám ty výpadky, to je strašný. Na ty saplingy, jo, jak to bude sbírat ty saplingy, tak mě ještě napadlo k tomu udělat mobtrapku na ty, na skeletony. A přidělávat to na bone meal, protože jak to žere ten bone meal, tak by to byla jakoby další variace do toho a ono fakt čím víc druhů máte, tak tím rychleji to jakoby jede. Zkusíme vlítnout třeba takhle dolů. Protože ty houby mají tendence jakoby růst i dole. Stačí nám jako jediná houba prostě. Jo, to mě mohlo napadnout hned, že mám nedr... Díky za ten komentář, kdo ho tam napsal. Ještě, že máme ten power armor a nemusíme běhat jak trotlíčci. Dolů. Jdeme vlastně do nedru, v nedru jsou houby. Strašně hů... Já jsem se praštěl do kulínka. Jau, co tady děláte? Vítací výbor. Pěkně blbý uvítání, abyste věděli. Láva nějak furt neubejvá. Mě trošičku stresuje. Dobrý den. Tady vygrýfu houby. Děkuju. Se zmizím. Bylo mi potěšením. Byly to první houby, který jsem viděl, takže... Ježíš Maria, to si děláš srandu. Teď, myslíš to vážně? Srabík. Se zadu mě napadnout. Tak, je. Yeah. Kde ty ses tu vzal? No. No nic. Už máme oko, máme cukr, máme i pavoučí, teda houbu, pavoučí oko máme jaký? Jo, ono mi ho to sežere, tak musíme vypnout autofeeder. Autofeeder off. Tak, sem houbu, já myslím, že je to shapeless, takže je to jedno, jak to nandáme, jo. Fermented spider eye. A nahoru budeme muset dát ty platy. Tak. Kde je tohleto? Bary dáme znova. Beast. A tadyhleto z toho vyrobíme tadyhleto ty plastic sheets. Plastic sheets. Tak, bum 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 bum. 24 plastic sheetů, to by mělo úplně bohatě stačit. Na všechny tadyhle ty srandy. Raz, dva, tři. A teď ty plastic sheety, z nich musíme vyrobit. Musíme z nich vyrobit tenhle factory machine block. Já vám ještě prozradím, že ono je to fakt hrozně levný na kráftění, všechny ty věci z toho factorization. A jsou celkem užitečný. Takže pokud to factorization jakoby rozjíždíte někdy od začátku, tak já si myslím, že je to dost dobrý nápad. Jo, podívejte, tady jsem dostal třeba tři ty factory machine bloky, jo, místo jednoho. Srovnejte si to s industrial craftem. Nebo s forestry, vlastně. Tohle se nám vyrábí biofuel a kdybychom to dělali přes forestry, tak potřebujeme mít fermenter a ještě styl. Do fermentru sázet saplingy, fermenter, teda fertilizer, vodu, aby nám to vyrábělo biomass a biomass ještě předělávat na to. Biomass předělávat na biofuel. Přitom tadyhle to nám to dělá úplně téměř zadarmo. Nebo jako nepotřebuje to žádnou energii. Tak a teď budeme, jak jsem vám tam ukazoval ty tanky, tak ty jsou z toho modu, já nevím jak se to jmenuje teďko, jak to přidává to Psychorium, taky ty krystalky. Tak potřebujeme vyrobit valve, což je ventil. Vyrobíme si valve. Koukám, že tady nám to nabízí 4, jak budeme třeba trošičku víc. Kvůli té vodě. Takže, Iron bars, bucket a green engineering, nebo to je jedno, jaký engineering blok. Takže budeme potřebovat stone bricky, redstone a nějaký to vypálený psychorium. Takže koukneme, který ho máme nejvíc, který by byl jakoby kandidát na zpracování, koukám, že černý. Takže vezmeme černý, doufám, že to jde z černýho, ono by to mělo jít ze všech. Dáme ho trošku vysmažit. A stone bricky mám, jo, ty mám tady, tak si připravíme zatím crafting. Než se něco z toho vypálí. Pocit, že to bylo takhle a vyprostřed byl redstone. Tak, tadyhle byl, no a vyprostřed a dám to na kraj. A okolo byly ty psychoritový, dark psychorite. Psychoridit. Vy to asi čtete ksychoridit, že jo, ale já mám takový
Velký nutkání. Když vidím X, tak to číst jakoby sa, jako s v té angličtině, já nevím, odkud jsem na to zvyklý. Ale něco mi říká, že tak to prostě je správně. Ale jestli ne, mě opravte. Se tolik neděje. Jo, vy jste mi říkali, ať to vypouštím, já to nechci vypouštět, já to budu potřebovat. Tady máme dva bakety, tak je s prácnem, když už je mám. Mám ten crafting tady. A budeme potřebovat ještě ty iron barsy, takže další železo. Já tady mám iron barsy, hele, dokonce přesně. Tak to je pohodička. Tak, máme 8 valvů. A budeme potřebovat něco na výrobu těch obyčejných krávovin. Na výrobu těch tanků. Je to jakýkoliv vanilla blok. Mám takový pocit, že to musí být vanilla blok. Nebo nějaký blok z toho nevím, jak se ten mod jmenuje. Ale ten, jak přidává ty krystalky. Takže když si dáme třeba... Napíšu tam brick a ono by mi to mělo nabídnout někde tyhle ty barevné bricky. Blue cyanide brick. Si podíváme, no to se vyrábí stejně, akorát se uprostřed nedává redstone. Dává... Víte, že bychom si udělali jako to... třeba na tu vodu modrý, jako jsem to měl tam a červený na to ostatní. Ha, ale já bych to nějak neřešil, stejně tam asi ani moc chodit nebudu, tak to uděláme normálně ze stone bricků. A ze dřeva, z tohohle krásného, mýho oblíbeného. A nějaký sklo. Bychom mohli kontrolovat kapacitu, jakoby už na dálku. Ono, jasně, že na to máčknete pravě, mám všechno dobrý. Ale... vlastně jde o to, aby ty vanilla bloky byly, aby tvořily jakoby tu kostru. Já teďko nevím, jak to jsem to měl naplánovaný. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tady budou trubky. A tady už by měl být, tady už by měla být ta výpust. Jakoby. Počkat. Jináč. Zbořit. Tady. A tady. A nebo ne, to šoupnu ještě trošku do zádějiš. Abych, když tak si tam prokopu díru, ale já nechci, nechci si to zbytečně zmrvit, co kdyby náhodou. Tak. A teď okolo toho doděláme tu kapsuli. Teď asi určitě 100% pofailím nějak, něco nepůjde. Protože to zase postavím blbě, ale... Mám takový pocit, že takhle, když jsem to stavěl naposledy, takže to fungovalo. Jo? Mám jenom pocit, to neznamená, že to tak bude. Takže jsem takhle narvu. Uděláme jakoby tu kostřičku. Tak, tady nechám takhle okýnko. A teď zbytek vyplním sklem. Teď nevím, jestli to můžou být transparentní bloky, když tak to zkusíme potom předělat. No prostě vypadá to strašně, ale když bych teďko kliknul na ten valve, tak by to mělo fungovat. Ale nefunguje, takže tady bude nějaká... Zkusíme to jenom obalit prostě, aby tadyhle byl jakoby jenom ten prostor. Sakra, vlez dovnitř. Aby tady byl... to je nějaký divný, no, to je jedno. Jinak můžete se zavřít dovnitř, tak bacha. Už se mi povedlo. Se tam teďko chytáte za hlavu zase, co tady dělám, já vím, ale... Ale... No tak. Jo, jasně, tohle to není vanilla block, že jo. Já si myslím, že to z toho hezkého dřeva bude hezký. No, ale víte co? Víte co? Já to takhle obourám. A zkusíme udělat jenom takový malinký. Takhle. Ještě ten spodek předěláme. Ať je jistota. A pak to zkusíme rozšiřovat. Já nevím, jaký jsou přesně pro to pravidla, jo, ale že můžete kombinovat bloky, vím určitě, protože já už jsem jich postavil několik. Nikdy jsem teda nevěděl, jak se to přesně dělá, ale vždycky jsem to postavil, vždycky to fungovalo. Nikdy nebyl problém. Sakra, u toho kompu sedím nějak divně. Nevidím ani, co dělám. Jinak začínají se mi ty epizody nějak prodlužovat, tak když tak pardon, komu to vadí. Komu to nevadí, tak
Jedině dobře. Tak. Jo, teď už to jde. Já mám tucha proč. Kvůli čemu to bylo, ale musíme to teďka rozšířit. A počkat, já zkusím jenom vyměnit jeden ten blok za to okno. Jo, dobrý. Tak tím sklem to nebylo. Teď zkusíme dát místo tohohle bloku tohle dřevo. Furt to jde. Aha. Tak já nevím. No, to je jedno. Něco se šeredně podělalo a já nevím, co to je. Ale je to jedno. Už to funguje. Tady budeme skladovat vodu. A v tom druhém budeme dělat ten biofuel. Já to tady ještě takhle bůrám. Kusíček to protáhnem. Ten hořešek jsem bůra nemusel. Tak. Snad to pofrčí. Přece jenom uděláme si trošku větší tu zásobárnu vody. Jo, perfektní. Tak jo, tak já to tady ještě vyděravím. Jestli tohle teda bude na vodu, tak musíme tam dát ty těch volvů víc. A udělal jsem to 2x2 nahoře. Možná, kdybych to protáhl ještě trošku do hloubky, jak by to bylo lepší. Nejde o tu kapacitu, co to bude mít, ale jde mi spíš o to, že... Já si vypnu jetpack. Jde mi o to, že potřebuji ze zhora mít víc přísunů té vody. Protože ono to jakoby funguje hrozně... Oni fungují ty bloky, které tam dávají tu vodu, ty nekoneční zdroje, fungují hrozně pomalu. Ale já bych to chtěl... Počkat, zkusíme, jestli to jde. Jo, jde to zapečetit. Oni ty zdroje, co dávají tu vodu, tak fungují pomaloučku a je proto potřeba jich dát víc, aby se stihly uchladit ty combustion engine. Tak jo, tak to by bylo. A teď tady budeme muset nějak postavit ještě tu nádržku na ten biofuel. Ta může být malinká, jo, to bude... To zase neplánuju, že bych tam měl nějaký kvanta. Kvanta toho, protože je toho málo, no. Tak. Já mám takový pocit, že pod tím musí být jakoby bloky, který postavil player nebo nějaký jakýhle hloupý pravidlo. Došly mi stonebricky. Jetpack. Ještě bych tam nějaký stonebricky, doufám měl mít. No, posledních 55. Nevadí. Takže tak uděláme A ono je to jedno, stejně sem nebudu chodit. Tak. Bum bum. Sem lupneme. Jo, sklo nemám po ruce. Tak. On to fakt stačí jakože takhle. Ale když už tady tu stěnu máme postavenou přírodně, tak toho využijem. Šup šup. Šup šup. Šup, dám nějaký sklo. A prásk. No, samozřejmě to nefunguje. Bych se taky divil, kdyby to hned fungovalo. Kde mám ty stouny? A bum bum. Fungují ty. Ksindlíku. Co máš za problém? Ono to... Tak já ti teda udělám radost. Tady dostavím. Zastavím to vlastníma blokama. No, tak to možná fakt bude tím, že musím používat vlastní bloky. A teď přemýšlím, odkud tam budu. Asi tudy, jo. Sem dám ještě valve. Čekaj, tady by to dobrý. To chci ještě zvednout o jedna. Taký chaotický, co teďko lidi. Nevíte už vůbec, co tady dělám. Ale já to chci zvednout, bych měl ten Wolf tady takhle nahoře. Teď to zase nejde zapečetit, protože tam je tadyhle ten blok přidaný přírodou, když to řeknu. Jejda, funguj. Mě z toho praští normálně už. Zkusíme to, jo. Zkusím uvést do původního stavu. Jestli to bude, jestli takhle pofachá.
No, jak jsme ubrali ten strop, tak to nějak nefunguje. No, to je jedno. Hele, nebudu to tady vymýšlet nějak, já si to když tak dodělám off. Lupnu to sem. Tak, už funguje to, dobrý, necháme to bejt. Takže tadyhle to bude na palivo, tadyhle to na vodu. Tři vývody tady mám z toho důvodu, že aby to rychleji stíhalo tu vodu dostávat ven. Nezrušil jsem si to, zrušil. A to nevadí. Já to pak dodělám. Tadyhle nahoře kopu díru, protože tam budu přidávat ty zdrojové bloky a všechno podobné. Myslím si, že už trošku přetahuju s časem, takže se mějte krásně a uvidíme se u dalšího dílu, kdy to budeme teda dávat nějak už trošku víc dohromady a budeme to tady stavět. Já jsem rád, že se na mě díváte, že sdílíte, pokud sdílíte, a fakt se mějte krásně. Ahoj. Jinak ještě se chci teda omluvit za to. Teďko nebudou chvíli vycházet videa, ale když tenhle týden dám všechny zkoušky, tak zase nasadíme ten normální režim, obden video, protože už nebude problém, protože už budu mít prázdniny, konečně volno, takže nasadíme zpátky ten režim, co jsme měli, na který jsme zvyklí. OK, tak jo, už tady zbytečně tlachám navíc, takže se mějte krásně.